Historie českého zločinu. Díl 92. Smrt na kole. Komentuje policejní rada Tomáš Herajt. Asi spadnul z kola. Nehejvá se. Jedu čistá mrtvej. Není to Vašek? Jo, Vašek Javorskej. Nejspíš musel sklouznout na sněhu. Chudák Véna. Měl se ženit. Ježišmarja, kdo to řekne starý Javorský? Vždyť jí zase raní mrtvice. Uklidněte si lidi. Odstupte. Odstupte. Tohle se musí vyšetřit. Kdo mrtvolu našel? Já. Teda my. Ještě tady se sousedem Maříkem. Jeli jsme do Staňkova na trh prodat slepice a vejce. No, vidíte, mám jich plný povoz. No a najednou koukáme, že tady někdo leží. A pod ním bicykl. Pořád ještě drží řídítka. Pane stážmistr, ještě chroptěl, když jsme k němu šli. A zkoušeli, jestli nemá zapadlý jazyk. Jo, jenže pak jsme si všimli, že mu z ucha teče krev. Jazyk teda zapadlý neměl. Ale pak už nechroptěl a byl úplně bez sebe. No, to už asi vypustil duši. Posledního dne roku 1933 kolem 9:30 ráno bylo na cestě z Hlohovčic do Staňkova v dnešním domažlickém okrese nalezeno tělo muže, který byl zapleten do jízdního kola. Na místo nálezu byli přivoláni četníci praporčík Josef Mráz a štábní strážmistr František Friček. Na místě, kde už situace neodpovídala stavu počinu, se nacházela řada zvědavých diváků z okolních obcí. Ti v zemřelém poznali kočího z mlýna ve Strýčkovicích, 24-letého Václava Javorského. Přivolaný lékař mohl už jen konstatovat smrt. Jako příčina smrti byla stanovena zlomenina spodiny lebeční následkem zranění způsobeným pádem z kola. To je strašný neštěstí. Véna říkal, že pojede na poštu do Staňkova. Ale on byl opatrnej, nejezdil na kole jako blázen. Že by v tom měl prsty Žižka. Kdo ho? No, Jenda Žižka. Neměli se s Javorským rádi. Je, pane strážmistr, já se Žižkou asi před hodinou mluvila. Tady, nedaleko. My to vyšetříme, nebojte se. Tak, teď se podíváme, co má zemřelý u sebe. Budete svědek, Hamáčku? Jo, to budu, pane štábní. V náprsní kapse nalezeno 800 korun v hotovosti, stříbrné hodinky, hřebínek, doklady a ještě něco. Tady je nějaký lístek. Dlužní úpis. Potvrzuji, že dlužím Václavu Javorskému 5500 korun. Podepsán Jan Žižka. 22. října 1929, to je víc než 3 roky starý. Peníze i tento doklad beru jako do úschovy na strážnici. A vy, sousedi, pomozte mi naložit tělo tady na povoz. Hamáčku, odvezete mrtvého do obecní márnice? No, snad se mezi ty slepice vejde. Jenom ho přikrejte, aby ho nepokáleli, potvory jedny. Tak, pozor, zvedáme! Házejte mi ho na ty vejce! Vejce! Trh ve Stankově už stejně nestihneme. Tak to otočíme zpátky. Už 2. ledna 1934 byl Václav Javorský pohřben. Předpokládalo se, že důvod smrtelného zranění byla jízda ze svahu po zledovatělém povrchu a následný pád. Četníkům se podařilo zjistit, že Javorský toho dne odjel na kole do Staňkova uložit si na knížku 800 korun svých úspor. Ve spořitelně se však neúřadovalo a tak odjel zpátky. Cestou ho viděl jeden svědek, který na něj volal, ať přibrzdí, že cesta je kluská. Případ mohl být zakrátko uzavřen jako nešťastná náhoda. Ale sotva byl neboštík pochován, začaly se šířit zvěsti, že Javorský nezemřel následkem nehody. Tak ještě jednou, paní Baláková. Vy jste potkala ráno na cestě směrem na Staňkov souseda Žižku. Však to říkám, pane praporčík. On je to švagr nebohýho Javorskýho. Stál zrovna na tom místě, co jsme našli Vénu. Měl kolo opřený o sloup a pumpoval do zadního kola hustilkou vzduch. Zdravím, Jendo. Kam jedeš? Do Hlovčovic. Jsi nějak zvědavá, Andulo? No co, už konečně děláš. Práci si dlouho neměl. Dělám. Na tom mostě přes Radbuzu, co se opravuje.
Hele, je to jen rachota na pár dní. No a pak jsem šla dál na Hlohovčice. Bylo chvíli po 8 hodině. Žižka tam ještě na tom místě zůstal a pumpoval to kolo. No a když jsem došla domů, tak asi po půl hodině běžel soused Mařík k vám na strážnici a křičel, že na cestě leží Vašek Javorský. Tak jsem vyběhla z domu a běžela zpátky na cestu. Vy tvrdíte, že Žižka měl zájem na smrti Václava Javorského. Proč si to myslíte? No, oni byli švagři, ale neměli se rádi kvůli tomu dluhu. Žižka si od něj peníze půjčil, když kupovali s Mařkou domek. To bylo v roce, 1929. Ale co já vím, tak už mu to měl před rokem vrátit. A Žižková zase rozhlašovala, že jim bratr nic neodpustí a že musí platit i úroky. No a Véna si zase stěžoval, že mu Žižka posílá jenom ty úroky a nesplácí. Jenže Véna si letos měl ženit a chtěl ty peníze zpátky, že jo? Žižkovi chtěli, aby jim ještě počkal, ale nechtěl. A že prej to dá k soudu. Teda, že v tom má prsty Žižka, si nemyslím jenom já. Ale každý druhý tady. Teď on nedávno v Holíšovský hospodě prohlásil, že by Javorskýho nejradši zabil. Jendo? Ty jsi to udělal? Co myslíš, Mařko? Ty jsi zabil Vaška? Ráno si někam jel a neřekl si ani slovo. Zbláznila ses. Já vím, že jsi ho neměla rád. Sfackoval jsi mě na božího jen proto, že jsem mu upekla Vánočku. Tak tohle nechci slyšet. Ten tvůj bratříček by nás klidně dal k soudu jen proto, že nemáme čím mu splatit dluh. No, kdyby se začal pořádně dělat, bylo by čím splatit. Mařka! Jsi moje žena a budeš držet při mě, jasný? Mám smůlu. Nemůžu sehnat práci. Kdo mohl tušit takovou mizérii? A jak to, že se Vénovi ve stejný mizérii dařilo, ha? Peněz měl tolik, že si šel ráno uložit do spořitelny dalších 800. Není to divný? Ty jsi přece dělal kovařinu, ne? A to se cení. Jak já to sleduju, ono se ti totiž moc dělat nechce. Zavři klapačku, nebo se neudrží, Mařeno! A skončíš stejně jako ten tvůj bratříček. My jsme ten případ strážmistře uzavřeli jako nešťastnou náhodu, pád z kola. Ale co když na těch řečech, co se tady šíří, něco je? Taky mi to bloudí hlavou. Jenže co teď? Javorský je pohřbený a Žižka, i když je podezřelý, nemá důvod se přiznat, jestli to opravdu udělal. Nejsou důkazy. To, co říkala Baláková a několik dalších svědků, znamená, že Žižka se těsně před smrtí Javorského pohyboval poblíž. Ale spolu je nikdo neviděl. Kolego, a co požádat o exhumaci těla? A to co nejdřív. Jenomže k tomu musíme mít nějaký pádný důvod. Proto je třeba vyslechnout co nejvíc svědků, kteří Žižku i Javorského znají. S kým začneme? S matkou oběti, Marií Javorskou. Přišla o syna a Žižka je její zeť, má za ženu její dceru Marii. Ale paní Javorskou nemůžeme předvolat, je po mrtvici a těžko chodí. Zajdi za ní, hned. Já připravím žádost o exhumaci a pak se vydám za Žižkou. Haló, paní Javorská. Jsem z četnické stanice, štábní strážmistr Mráz. A jen pojďte dál, je otevřeno. Děkuju. Dobrý den, paní mámo. Dobrý den. Však já tě znám, Jozívku. Pamatuju si tě ještě jako malýho kluka. Vždyť jste si hráli s mým Václavem. A vidíš, ty seš tady a on takovej hodnej chlapec. Nejhodnější a nejchytřejší ze všech mých dětí. Jak to mohl pán Bůh dopustit?
Právě proto jsem tady, paní Javorská. Rozhodli jsme se ještě celou věc znovu přešetřit. Dobře děláte, kluci četnický. Problém je, že když se zjistí, jak to opravdu bylo, může z toho vzejít další trápení. Jak to myslíte? Všechno zlo stejně dál zůstane v téhle rodině. Josífku, když se to Vaškovi stalo, přiběhla jsem toho dne odpoledne moje dcera Marie, manželka Žižky. Matko, on mu to udělal jenda. Jdu k vám jako ke zpovědi. Žižka, že zprovodil Václava ze světa? Jak to víš? To by bylo ještě větší neštěstí, než už takhle je. Včera se jenda s Václavem zle pohádal. Chtěl, ať nám ještě počká s dluhem, ale Vašek nechtěl. Už prý čekal rok a chystá svatbu a že stejně nemáme z čeho splácet. Tvrdil, že to dá k soudu. To byste pak asi přišli o dům, že? No právě. No a když Václav odešel, muž se mě pak ptal, kdy a kam ráno bratr pojede. Tak jsem mu řekla, že má jet do Staňkova do spořitelny. Ráno, když jsem se vzbudila, byl pryč. Asi v 9:30 přijel domů. Na kole. Lech si na kanapě a čet si noviny. Skoro nepromluvil. No a to už jsem věděla, co se bratrovi stalo. A já jsem se ho rovnou zeptala, jestli Vaškovi něco udělal, ale on jen křičel a vyhrožoval, že mě taky zabije. A já se bojím domů, maminko. Jevenko, moje, to tvý manželství je celý nešťastný. A jestli Žižka Václavovi opravdu ublížil, pán Bůh si to s ním srovná. Ten tvůj nemá pro ostrý slovo, ani pro ránu daleko. Však víš, že jsem u vás byla 2 roky, ale musela jsem odejít. Nechtěla jsem už snášet ty ústrky. Ještě, že mě vzal tvůj bratr k sobě. Ale jestli mi Žižka zabil syna a tobě bratra, tolik zla a neštěstí v téhle rodině bude těžký uníst. Jestli je jenda vrah, tak už nechci mít ani hodinu na světě. Marie se bála jít zpátky domů. A tak jsme jí tu se synem Janem nechali přespat. Ráno se domů vrátila, ale se strachem. Problém je, že to, co Žižková řekla matce, dnes popřela. Prý si to asi paní máma špatně vysvětlila a že špatně slyší. Nezdálo se mi, že by špatně slyšela. Spíš jí zpracoval Žižka a ona se ho bojí. Ale všichni vědí, jak si všude stěžovala na bratra a že po nich chce z toho dluhu úroky a že jim nic neodpustí. A co to by řekl Žižka? No, taky všechno popřel. Toho rána prý Javorského vůbec nevěděl. No, to je otázka. Jestli tvrdí Baláková, že s ním mluvila na místě zhruba 15 minut před tím, kde pak Javorského našli, potkat ho musel. No, to je fakt. No? Tam není kam uhnout. Ale jestli to opravdu udělal, my ani nevíme jak. Mohl ho srazit z kola nebo nějak uhodit. Javorský byl zapletený v kole, jako by opravdu spadl. Ale možná, že nám něco napoví pitva. Exhumace bude nutná. Hrob Václava Javorského, dne 2. ledna pohřbeného, bude znovu vykopán až k výku rakve. Dále s rakví nesmí být hnuto až do chvíle, kdy bude přivolaná komise k vyzdvižení rakve. V této věci žádá se obecní úřad, aby připravil místnost a 2 stoly a vyslal k pitvě zdravotnického zřízence. Četnická stanice se žádá, aby k exhumaci a pitvě vyslala hlídku za účelem udržení pořádku. Paní
Po smrti nemá nebohej Václav pokoj. Rakev vyzvedli a vezli na povoze až k úřadu. No jo, sešli se ctihodní pánové až z Plzně a do Mažlic. Doktor, co mrtvolu prohlížel, prý našel za uchem Václava divnou ránu. Nebyla velká, ale měřil jí zápalkou. A byla prý hluboká 3 cm. No vidíte. No my mysleli, že mu teče ta krev jen z ucha, když jsme ho našli. To si těžko mohl udělat pádem na zem. Vždyť byl všude sníh a kameny na cestě nebyly. No však to taky víte, Baláková. Je to tak, sousede. Nevěřím, že Véna spadnul z kola. A když? Tak mu někdo pomohl. Už jsem vám jednou řekl, že jsem Javorskýho na té cestě nepotkal. Ale to není možné, Žižko. Na stejné cestě vás kolem 8:30 potkali 4 lidé. Hybner, Kubalík, 12letá Maruška Hanzlíková z Holíšova a hlavně Anna Baláková, která s vámi hovořila na témže místě, kde bylo později nalezeno tělo Václava Javorského. Podle jejich svědectví jste jel z Holíšova na Staňkov a dál na Hlohovčice? No, já netvrdím, že jsem tam nejel, ale že jsem švagra nepotkal. Věděl jste totiž, že toho rána má jet váš švagr Javorský do záložny uložit si peníze. A jel jste mu naproti. Já jel do Hlohovčic za strejcem, ne za Javorským. Dovolte mi pokračovat, Žižko. U odbočky na Krchleby jste sesednul z kola, protože jste potřeboval dopumpovat zadní kolo. Tam vás potkala Baláková, je to tak? To jo, ale... Podle dalších svědků víme, že přibližně 5 až 10 minut poté, co Baláková odešla, k tomu místu dojel na kole váš švagr, který jel proti vám. Je to tak? Nemá smysl zapírat. Celkem 6 svědků nám potvrdilo časové údaje, kdy viděli vás a vašeho švagra. Potkat jste se museli. No tak teda jo. Já to neřekl, protože bych byl první podezřelej, když se to stalo. Všichni věděli, že u něj mám dluh. Popište nám, jak vypadalo to setkání. Já jsem pumpoval hustilkou duši u kola. A najednou přijíždí Javorský. Nazdar, švagře! Kam ten spěch? Do záložny. A ještě něco vyřídit na úřad kvůli svatbě. Koukám, že máš peněz dost, když si jdeš uložit další. Mohl bys nám počkat ještě s tím dluhem? Už jsem se načekal dost. Víš dobře, že se mám za měsíc ženit a chceme si s Blážou koupit dům. Ty peníze potřebuju. Už si mi je měl vrátit před rokem. Máme zažádáno o půjčku u Pošumavské jednoty, tak počkej, než se to vyřídí. Když to bude do 2 týdnů, ještě počkám, ale pak už ne. Pak jsme se s Javorským rozloučili. Nasednul jsem na kolo a odjel. Kam jste jel? Do Hlohovčic za strýcem, vždyť vám to říkám. Ale my máme zjištěno, že u strýce jste toho dne nebyl. Klepal jsem, ale bylo zamčeno, tak jsem jel zpátky. Ale kdybyste jel, Žižko, zpátky, musel byste jet kolem místa, kde už leželo tělo Javorského a kde se zbíhali sousedé. Nikdo vás tam neviděl. Jel jsem jinudy, přes Poděvousy, přes les. Aha. Chtěl jsem si vyhlídnout nějaký soušky do kamen, že se tam pak pro ně vrátím. V tom sněhu? A na kole? Je to mnohem dál a podle vaší ženy jste přijel domů kolem 9:30 dopoledne. Tam tudy byste to nestihl. Jdou nám špatně hodiny. Říkal jsem Mařce, že je má dát spravit. Četníci ze Staňkova a Kolovče věnovali objasnění činu mimořádné úsilí. A tak již 9. ledna 1934 po 9. hodině večerní byl Jan Žižka zatčen a dodán do vazby věznice okresního soudu. Výslechy desítek svědků se podařilo zjistit, že Žižka s Javorským se museli na silnici, kde byl později jeden z nich nalezen mrtev, potkat. Jejich setkání však nikdo konkrétně neviděl. Žižka při svém výslechu nabídl četníkům celkem 5 verzí výpovědi. Až později připustil, že se s Javorským potkal a že se bavili o tom, aby jim odložil splátku dluhu. Teprve při 3. výslechu Žižka připustil, že mezi ním a švagrem došlo k hádce. Ještě mi s tím splacením počkej. Jsem se načekal dost, já ty peníze potřebuju, rozumíš? No tak si vezmi půjčku ty. Proč bych si bral půjčku, když mám ty peníze u tebe? Milí to sestry, která s tebou musí žít a musí to snášet s tebou. No. Buď splatíš do 2 týdnů, nebo to dám k soudu. A ještě ti dám přes držku. No a v tu chvíli po mně napřáhl ruku.
Já jsem myslel, že mě chce udeřit a jak jsem měl v ruce tu hustilku, tak jsem se s ní ohnal. A on, jak stál rozkročený na kole, se najednou skácel přes řídítka a spadl na zem. No a asi se uhodil o nějaký kámen do spánku. Spadl na levou nebo na pravou stranu? Na pravou. Ale smrtelnou ránu měl na levé straně, za uchem, Žižko. No, tak asi spadl na levou stranu, byl jsem rozčilený. Viděl jste, že by Javorskému tekla krev? Ne. Když ležel na zemi, hýbal se ještě? Jo, normálně se hýbal a chytil se za ten krk. Proč jste ujel a nepomohl mu, když říkáte, že jste mu nechtěl ublížit? Bál jsem se, že mě tam někdo uvidí. Toto přiznání však Žižka při dalším výslechu znovu odvolal. Tvrdil, že přijel k Javorskému, který tam už ležel mrtvý, ale nezastavil, protože měl strach, že by byl podezřelý. To však vyvrátila výpověď Anny Balákové. Ta se na budoucím místě činu setkala s Žižkou, ale Javorský tam ještě nebyl. Když odcházela, obviněný ještě stále hustil kolo. Verzi o ráně hustilkou potvrdil i pitevní protokol. Smrt nastala výronem krevním do dutin lebečních a do čtvrté komory mozkové. Byla způsobena úderem nějakého tenkého předmětu zepředu značnou silou do levé strany krku. Zranění odpovídá tvaru hustilky a rána musela být vedena s velkou silou. Je vyloučeno, aby bylo zranění způsobeno pouhým ohnáním se hustilkou. Smrt byla velmi rychlá a nebylo ji možno lékařskou pomocí odvrátit. Jestliže stál Javorský k Žižkovi bokem, rozkročený přes kolo a ruce na řídítkách, pak byl v takové pozici, že nestihl na Žižku nějaký útok podniknout. Vybavuješ si, jak tělo leželo? I když neleželo asi úplně přesně, jak ho Hamáček se sousedem oživovali. Ale pamatuju si, že Javorský i po smrti levou rukou stále svíral řídítko tak pevně, že bylo těžké jeho ruku rozevřít a vyprostit ho z kola. Nadporučíku, máte pravdu. Jestliže měl Javorský ránu od hustilky na levé straně za uchem, pak stál Žižka vlevo od něj. Pravou ruku měl k úderu daleko a levou se po švagrovi ohnat nemohl, protože jí svíral řídítko i po smrti. Je tedy jasné, že to Žižkovo prohlášení je účelové. On tam prostě a jednoduše na Javorského čekal. Chtěl ho minimálně postrašit. Je otázka, jestli ho chtěl opravdu zabít. Na cestě, kde mohl kohokoliv potkat. Ale kdyby ho nechtěl zabít, nepoužil by takovou sílu. Žižka je pruděs a v rozčílení se nezná. Událo se to rychle a on viděl, že v dohledu není žádný svědek. Tak prostě uhodil, Javorský spadl a on sedl na kolo a ujel. Kolego, nebudeme to my, kdo bude vinu posuzovat. My už svou práci udělali. Žižku máme ve vazbě, výpovědi jsou zapsané. Ale jestli je to vražda nebo jen zabití, rozhodne soud. Hlavní líčení se konalo 9. května 1934 u Krajského soudu v Plzni. Ze zápisu, který je krasopisně psán rukou, je patrné, že před zahájením bylo přítomno celkem 33 porotců. Jména všech byla vložena do osudí a vylosováno bylo 18 porotců. Z toho 3 byly zamítnuti žalobcem a 3 obžalovaným. O vině tedy rozhodovalo 12 porotců. Obžalovaný se hájil stále stejně. Už ani nevím, jak se to stalo. Ale co vím určitě, nechtěl jsem ho zabít. Měl jsem jen zlost. Obhájce se snažil přesvědčit soud, že čin byl spáchán v situaci, kdy u obžalovaného došlo k momentálnímu pominutí smyslů. Žalobce nesouhlasí, protože z předchozích výpovědí je patrné, že si obžalovaný vše dobře pamatuje, pouze svou vinu popírá. Laická porota z řad občanů rozhodovala o vině, soudce o trestu. Závěr poroty byl pro soudce závazný. Porotci se na výzvu soudce odebrali k poradě. Netrvala dlouho. A tak po chvíli prohlásil do ticha sálu předseda toto usnesení. Otázka zní, je obžalovaný Jan Žižka vinen, že dne 31. prosince 1933 záměrně způsobil smrt Václava Javorského tím, že jej uhodil hustilkou? Ne sice v tom úmyslu, aby ho usmrtil, ale přece
v nepřátelském úmyslu takovým způsobem jednal, že z toho smrt nastala? Odpověď porotců zní 6 hlasy ano a 6 hlasy ne. Prosím ticho. Obžalovaný Jan Žižka, 30letý kovářský dělník v Holíšově, se na základě rozhodnutí poroty zprošťuje obžaloby. Nepotrestaná smrt a o to větší je to bolest. Syna Václava mi nikdo nevrátí a ten, kdo zavinil smrt, potrestán nebyl. Kam přijde Marie se svým mužem, tam všichni stichnou a jen se dívají, tiše se dívají. A on, ten, který to způsobil, zdědila jsem synovi peníze a tedy i ten dlužní úpis od Žižky. Já jim nakonec ten dluh odpustila, aby nepřišli o dům. O dům, pod jehož střechou žije moje dcera s vrahem svého bratra. Marie má oči jen pro pláč a doufá, že to všechno spraví čas. Vím, že nespraví, jen se s tím musí naučit žít.